zdravíme věrné publikum, tady Arniald, možná mě uvidíte tady odrazu. Dneska si ukážeme, jak odstranit okno dveří Škodou Octavia 1. Začneme tím, že sundáme tapec, tady jsou šroubky po stranách navrtané, má by to být hvězdička, potom tady je taková ručka, tu jen tak jako šroubovákem odemtete, pak ho vyrvete ven. Má takové cmoky, tak je to docela jednoduchý. Pak vlastně jenom nějak odstranit ty šrouby, co tam vlastně jsou, no pokud se vám to povede. Tyhle dveře mám z vrakáče a koupil jsem je s tím, že mají elektrické stahovačky, ale nevšiml jsem si toho, že je okno zalepený a stahovačka tam pravděpodobně není, takže to musím sundat to okno, nechat si rám dveří, potom z auta sebrat dveře, vyměnit stahovačky a dát to dokupy, protože já mám seškrabaný dveře a tyhle mají docela pěkný lak a jsou nepoškozené. Takže já sundám šroubky, sundám tapec a ukážu vám, jak dá. V mém případě samozřejmě tapec nejde sundat, protože je zasilikovaný, tak já si vezmu nůž a jdu to odřezat. Poté, co úspěšně vyndáte tapec, tak tady je takový lanovod, který vlastně vede ke klice, která otvírá dveře, tak ho budete muset jednoduše tady odpojit vzadu akorát. Potom, co jsme sundali úspěšně tapec, potřebujeme sundat a vyndat stahovačku kompletně, ať tam prostě nic není a ať se nám uvolní okno. Na to tady je někde nějaký šroub uvnitř, který vlastně drží to okno. Myslím, že tento, to je, tak jdu na to. A jestli máte tak úžasné dveře jako já, tak vám okno bude držet a stahovačka vám vypadne. Takže stačí vytáhnout stahovačku nějakým způsobem, asi nějak takhle. Tak, já mám stahovačku, která je asi bouchlá někde, protože asi nejede, když je zaseknutý okno. V mém případě takhle vytáhnete stahovačku a stejně jak jste ho vytáhli, tak pak nasadíte novou. Tady pak do dráže, kdy vlastně máte tady ty dvě věci v těle dírách, tak vsadíte okno, aby vám sedělo a pak už normálně vytáhnete, ať už manuálně nebo elektrikou. Já teďka musím přijít na to, jak vlastně vyndám to okno, protože ono je tam úplně zadělaný a nejde dolů. Bylo přidělaný silikonem, ten jsem odrezal, nikde už by nemělo držet, to drží, takže já musím nějak přijít na to, jak to okno vyndám. Uvidíme, no. Já bych tam nechal, je to zatmavený, ale zase já nemám zatmavený okna na svým autě, tak nevím, jak to vymyslím. Musím to tak vykutit. Něco vymyslím. Tak po mé asi 2minutové dedukci, kdy jsem tady odřezával všechno, co jsem mohl, tak jsem zjistil, že silikon je i nahoře, tak odřežu silikon všude a vyndám okno. Musím pak vyčistit plech, akorát od toho silikonu. Parádis, tak okno žere, tak já to hodím dolů a vytáhnu to. Jsem happy, už to tam... Joj, tak to jsem nechtěl. Nevadí, okno je venku, tak zítra, až bude světlo, tak přeskládám dveře. Pecka. Tak po mém asi hodinovém dolování okna jsem usoudil, že se na to vykašlu a udělám to zítra. Nebo v neděli, protože je dneska pátek teda v tom případě. Protože já vlastně musím ještě vyndat tohle, protože jsou jako takový hnusný, doškrábaný, ještě tam je ta folie. Ano, můžu strhnout, ale i tak jsou doškrábaný, takže ty okna prostě vyměním za ty starý. To znamená, že to musím udělat někdy, kdy budu moct fakt udělat prostě naraz a budu mít na to mít čas, protože jak nemůžu odejít ze svým autem. To je bylo docela špatný, protože já ho využívám docela denně, krom víkendu. Tohle potřebuji přeskládat, musím tady dát stahovačku starou a do toho musím sadit pak to okno a uvidíme, no. Docela drbačka, ale už vím, jak to funguje, takže není žádný problém. Akorát jsem tady umylem, jak je to steřelé, tak jsem tady urval jako gumu. To asi přilepím, anebo to nějak pokusím se sundat a dám tam tu z těch druhých dveří. No. Nějak good. Dobrý, prdím na to. Máme další den a dneska už jsem vytáhl druhý dveře a už jsem z nich sundal stahovačku, okno už je dole. Teďka jdu vyzkoušet, jestli funguje elektrika v tam těch dveřích, jestli ne, tak ho budu muset celou vyměnit. A to se mi moc nechce, tak budu doufat, že bude fungovat, no. Protože tam vlastně v druhé stahovačce jsem zjistil, že vlastně vůbec nic nechybí. A je úplně stejná. Vlastně nechápu, proč to týpek zasilikonoval, tak doufám, že funguje elektrika, no, v těch dveřích. Tak, to tady pokusomil. Oni jsou hluchý. Ajaj, to je blbý, to je hodně blbý. Jo. Než něco zkoušíte, zkuste ty dveře zapojit do auta. Tak, pokus číslo 2. No, jsou hluchý. Ne, stahovačka je v pohodě, no. Tak okno je ready, stahovačka funguje. Takže jsem to changenul jak pán. Jeden pant je tady, tady druhý, tady třetí.